Dneska jedu na trasu vlastně z Krnova do Linhartov a z Linhartov pojedu směrem na takový okruh albrechtický, někde i kolem Burkvizu, že jsem tam nejel možná kdysi dávno, to bude možná zajímavé. Tak jste zkusem trefil, tady začíná, takže pojedu tady tím směrem kolem té super ekologické pneumatiky. Četl jsem právě o tady tom albrechtickém okruhu, že jsou to vlastně staré zapomenuté cesty našich předků, které takoví dobrovolníci našli a obnovili to tu a vlastně pospojovali nějaké zajímavé místa, které tu okolí jsou. Takže jsou to de facto staronové cesty, no. A že to byly takové ty staré zapomenuté cesty, bylo taky zajímavé, jak mě zaujalo. Co si řekl, tady se vypravím a koupím, jak to tu vypadá. V popisu těch tras tam psali, že co 2 kilometry je ukazatel, ať se nezabloudí, což je pravda. Je to městský turistický okruh, tady se to jmenuje Útří Boroviček. Ukazuje to tam na Burkvíz a podle mapy to je na druhou stranu. Tak nevím. Tu je o tom takové psaní. Je tu mapa. Takže jako dobrý ukazatele, všechno nově udělané. Úboroviček, Zřícenina, odbočka ke Zřícenině. Jako mají to udělané parádně. A je tu i odpočívadlo, kdy vypršelo. Jinak dneska úterý. Zase parádní počasí, sluníčko svítí. Ukazuje to 23-24. A už jsem tady u té odbočky. Tady vlastně by to, nebo vede to na Burkvíz. Na tu Zříceninu a tady je to pod Burkvízem. Je sedlo, tak zkusím tam vidět, jak to tam vypadá, protože tam by když si šutry nedalo se tam dostat, už na to nějak obměnili. Jako okruh dobrý, mám ho aj těch nějakých 14 kg, jako 15, tak jedu dál. Tak cestu tady opravili, dřív se tu nedalo vjet. Jsem tady dojel nahoru, jsou tu nějaké ty zbytky zdí, val. Když jsme tu spali počírakem, že by tu měla být někde studna a nějaké výhledy, tak juknu na to. Tak je to tu pěkné, jsou tu takové lavičky, to tu dřív nebylo, jak jsme tu byli na širak. Jsme spali někde tady a mezi stromama. Tady jsou zbytky. Kot udělali to tu z toho pěkné teď. Jsme tu spali. Tak nás tu chytla brutální bouřka. Ještě. To je nějak z 13. století, nebo tak myslím. Studna rekonstruovaná. Pěkné. Super, že to tu udělali.
Luginsland 1248. 654 metrů. Píšou tady, že není vůbec zaznamenaný v historických pramenech ani v literatuře. Vznikal asi v obtížných podmínkách. No ale jako podmínky takhle na Širák a s paní pod Širákem se tu docela zlepšili, bych řekl. Posezení, hlavičky, studná, sice tam není voda, ale... No, výhledy tady vypadají parádní. Napnul tu kameru. To jde vidět. Tak se loučím s Burkvizem, fakt je to tu parádní. Zase zpátky na ten okruh. Moc hezké tady. A pomaličku zpátky. Přes cestu popadaly stromy, tak to tu musím jako přenést. Hlavně moc nebrzdím předkem, protože je to tu docela prudké. Tak bych dal polibek zemi. Bez řídka jsem letěl naposled na zaplatce. A tady už musím přenést. To je z nějaké účasti. Tak přijel jsem tady k takové vyhlídce, parádní. Všechno tu je super popsané. Tady je logo toho turistického okruhu. Nic moc nejde ale vidět. A vzadu kopce, jo. Jsem pořád ještě na tom městském turistickém okruhu, teďka u vrchu Hranična, 652 metrů. Je to tu, no, tady třeba je les, přechlupe tomu výkace, ne? Tak jo, taková dobrá cesta, ještě jsem tu nejel. Tak zase něco nového. Jsem tady udál k odbočce k Poutní hoře po tom okruhu. Kamenný hradeček. A co to je ta Poutní hora? Kaple postavená jezuity. No, sám pojám. Tak, tu takové místo. Poutní hora asi, píšu, ohniště, špekáčky se tady dají upéct.
Tady na zazvonění. Tak moc dobrý zvuk není. Myslel jsem, že to bude nějaké pau, pau. Ale ne. Tady je takové místečko. Je tam bombony, svíčka, noviny na podpal. Jako pěkné tady. Jo, to je míst. Tak jo, pěkné místečko. Pro pěší. Kousek zkusím jet, až tak se vrátím na pole. Tam jsou schody. Jo, nemohl jsem odolat, jak už jsem tady byl kousek, tak jsem sjel na tu trasu, co jsme jeli včera s tím kámošem, protože ten výhled tady, to je jako, ono to tak na té kameře nevyzní, ale to je nádhera fakt. To bude pěkně všechno vidět. Ještě jednou jsem se tady vrátil na to místo s tím křížem, protože fakt jako je takové docela parádní tady. Takže ať to je postavené komukoliv, včera jsem se díval, ještě na ně nic jsem nenašel. Tak jako určitě vzdávám hold. Pojedu zpátky už. A je to nějakých zatím 23 kiláků. Bývá tady plno akcí přes leto i přes zimu. Na to tu někdy natočím s dronem. Pěkná zahradka. Nějak opravovali to tady. To je fakt jako parádní zámek. Dnešní trip končí. Takové to zajímavé, parádní cesta. I takové jako dobré místa jsem navštívil. 43 kiláků. Takže mě docela bolí prdel.